ještě posledních 18 minut, už vám moc toho neukážu. Tak ještě buvola, jen dobře slyší. Když jsem vlastně začal potichu mluvit, tak už o mě ví za keřemi další. Ještě potřebuji začít něco u moře a v Gale. Já trošku se jdu projít tady po krajině. Taxík! Jedem taxikem! Traktorem! Tady! Dáme video! Tady! Video! Tak! Oni švikají betel, mají oranžové zuby. Takže taxi traktorem jsem se dostal pěkný kus cesty, až sem tady začíná ta krajina. A tady už potom dopředu ještě. Teď vám to ještě neukážu, teď vám ukážu ještě tu krajinu. Mám poslední 16 minut. Tak tady dopředu se pokračuje zase na Jalu. A já už půjdu zpátky, protože než tam dojdu, tak v 5 hodin abych stihnul ten odjezd na program a potom na večeři. Krokodil tu žádný není, škoda, kdyby tady byl, to by bylo super. Tady pěkně z vrchu bych se na něj mohl dívat. Wow, to je nádhera. Kde jsem se to dostal? Až skoro k Národnímu parku Jala. Jenom pozor na krokouše. Moc bych tady zády k tomu jezeru nestál. A žene se jakási bůřka. Já už bych měl mazat zpátky. Jenže mi to nedá, abych šel ještě blíž a ještě něco prozkoumal. Ale zase potřebuju čas na cestu zpátky. Že tohle nejde odolat. Musím jít zpátky, nebo já nestihnu. Už je 3:30 a v 5 hodin máme tady krokodil. Tyjo, jak čumí. Tam normálně krokodil. Dívejte se. Vidíte tu hlavu a on se ponořil. Bacha, to znamená, že on plave ke mně. Já ho tady nalákám. Jo, on ví, on myslí, že jsem kořist, on se potopil. A teďka kde se zjeví, že? Po mně. Páví, ale je to strašně plaší.
kámoška ze skupiny Zuzka. To je husté. No já už budu muset jít. Je to tady krásné, ale to je nádhera. Já už musím fakt jít. Takže to fakt, ten program asi nestínu, tak si dám, pokud to nestínu, tak si dám večeři v hotelu. Ale to je, no, mám safari zadarmo, ušetřených víc jak $100. Ale přijdu možná na jakýsi chrám, jakýsi tého tajtrlíka místního. Ale tohle stojí za to. Ale zkusím ten chrám stihnout, tam by byla taky večeře. Chtěl bych zkusit ještě nějakou vegetariánskou stravu, nějaké srílanské vegetariánské jídlo. Tady jsou hrozně plaší. A zpátky jedeme tuk-tukem. Welcome. Hi. What's your name? What's your name? Asira. I am Michal. I am Michal. Oh. To bude Michal. Similar name is Michael. A tady je my hotel is on the left. Elephant hotel. Elephant hotel. My hotel is Elephant. Elephant Hotel. Elephant hotel. Video natáčí. Takže se ještě děláme selfie, jak se jezdí v tuk-tuku. Nevím, jestli to vidět, to vidět asi. Okay. Borci z toho tuk-tuku, jeden byl rybář, ten co seděl vzadu se mnou, ten druhý byl prodavač ryb. Nějak spolupracovali. Dobrý večer z restaurace Refresh. Na večeři mám zeleninové chopsy. Ryže, nějaký mix zeleniny, je tam chili. Vidím tam mají bambus. Jestli to teda je bambus, uvidím podle chuti. Vypadá to tady takhle. Tady tam mají to. Tady jsou ty ryby. A humři. To zrovna jde na porážku. A pak se to čerstvé sní. Maso v červené omáčce, co na tom chceš fotit? No. To je bašta. To je vegetariánské jídlo, ale byla tam i hlíva. Ale myslím, že bambus tam nebyl, to bylo něco jiného. To je Krishna Prasadam. Jídlo zbavené karmy. A ještě trochu víme to čili. Pálí to jak čert, ale dobré.